to říkáš? Freerunning. A to jako počítačová hra? Ne. Jsou hraní na kytaru, ježdění na kole, běhání, čtení, tenis. My jsme firma Obalo. Přijeli jsme k vám kvůli tomu, aby jsme vám skutečně dokázali, že i křehké vajíčko se může stát nerozbitným. Logo jsme vybrali takovéto, protože to žluté vajíčko je jakoby v tom obalu. Kdybyste se chtěli podívat na naši internetovou stránku, tak je to obalimevajíčko.cz. A teď už předávám slovo kolegovi. Tak, toto je náš vynález nejnovější. Stojí to 150 korun českých. Toto vajíčko je to normální vejce, obalené v 6 vrstvách. Tady vám kolega přikivuje, že vám doporučujeme, že to si máte jako koupit, že to jako přes celý svět rozšířené, všichni si to kupujou. A toto je vlastně při tom pádu jako stojan, jako aby se s tím nic nestalo. No něco jak nárazník. Naše firma se jmenuje Vaječníci. Naše logo je takové vajíčko, kde je napsané už se těším, až poletím a poletí padákem. Tento vynález stojí 1600 korun, sleva je 10%. 1%. Spadne vám vajíčko z ledničky, rozbije se, tak neváhejte a zakupte tento obal na vajíčko. Naše nová firma Vejcobališ SRO vám uvádí nový výrobek Vejcobališ 360. Je to tento nerozbitný obal, který se dá použít. Pozor, vydrží až 2 roky. Ale stojí pouhých 500 korun. Máte doma zvířátko? A kdo žere vajíčko? No, když byste chtěli dostat do toho vajíčka, nedostane se. Je to nerozbitný obal. Předávám kolik. Pokud chcete získat slevu, zavolejte ihned, nebo si objednejte v našem e-shopu na stránce www.vejcevobalu.cz. Dostanete slevu na 250%. K tomu ještě jeden zdarma. No není to výhodné? Já myslím, že je to výhodné. Naše firma je Vejcovna. Naše stránky jsou www.obaly.cz/com. Ten obal stojí 119,90 korun. Máte volat i hned na telefonní číslo 775 663 525. Dneska je to ve slevě 19,90 Kč. Zítra později je to za 119,90 Kč. Jinak... No jo, předávám slovo kolegovi. Tady tenhle obal je k tomu, aby se nerozbilo vajíčko vevnitř. Může se to použít i může se to použít i na kabelku pro vajíčka. Je to i jako dárek, že vevnitř je mašnička. Když to hodíte z 250 metrů, tak se to ani tak nerozbije. Zítra je na nový obal sleva 45%. 3, 2, 1, teď! Pojďte, Vejcovna. Další obal. Opatrně, ať ho nerozbijete. Jeden, nech to poštěkovi třeba. A to se rozbil. Teče? A roztéká. 2, 1, teď! Prosím
Ano. Je to nečí. Teče. Teďka. Neteče. Ale je to rozbité. A vidíme nějaký flek mokrý. Ano. Pojď, ať se to nerozbije. Ty, já bych vám to přála. Opatrně, nevadí. Už to cítím, to Už je to mokré? Jo. Jo, na mě teď. 1, teď! Rozbité! Já jsem tak říkal, že máme udělat do čtverce. Tak na volno, no. Jo. Jo, to teče. Jo, je to mokrý. Jo, je to praský. Ale já chci vidět džuznu. Já taky. Je to praský. Trošku víc, no. To je jedno. 2, 1, teď! To je rozbitý. Ne, to není rozbitý, Joši. Přijďte tu. To není rozbitý. Pojď. Sebedůvěra, sobě jdu. Pojď. Sebedůvěra. Pojď. Já se bojím. Pojď. Je to rozbitý. Kdyby toto nebylo rozbitý, to poslední. To není rozbitý. To vyhraje právě. Je to křaplý. Neví se. Dostal. Nevíš to. Nevíme. Nevíme. Nůžky ti donese. Tak já to trošku zmáčknu. Ještě prostě.